rodičem. Nebo o čemkoliv. Mori, jízdět. Nevíš, píšu, jak se zipuješ, mi ne? Neumí. Neumí. Nevě. A tam ten už se zase přepřel, prosím. To je vole, furt dokola, vole, jako že na tom Češce. Nenaučí si to, nenaučí si to. Tak pojď dítě, budeš na YouTube. A kde jsi naleva, prosím? Vodka, já. Ty čo? Co? Z vodíka. Kamo, jako neměl třeba červenou, nebo tak? Ano, no? Tam je jenom dejšet nás. Tak proč na ten semafor, vole? To je kvůli té, ale... Jako tam jenom kvůli přechodu. Jo. Ty blíčo. A co si dobře pamatuju, tak jsme jeli s Lankou. Jsme šli s Lankou po tom přechodu, když si dáme. To musel vymyslet nějaký genius, jako. Jo. A když tam byla červená, tak nějaký borec si chtěl předjet. Přejel. Vole, ťuka. Odbočte vlevo. Jaká rusina. Ty? Ty ví nějak telefon, no. Co? Dáme si telefon, ne? To se nebudem řídit. Pilot.